Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska bude řeč o komiksu Netvora. Je to nová fantasy série, kterou tady rozjela Krev, v Americe vychází u Image a pokud tak jako se trošičku zajímáte o americký komiks, tak jste o ní nejspíš slyšeli. V tom roce, kdy Netvora začala vycházet, tak se okamžitě začala objevovat v žebříčcích jako těch nejlepších nových komiksů a letos jako s přehledem ovládla Eisnery, dostala hromadu cen a Eisneri jakoby oficiálně zařadili, že tohle je komiks pro teenagery, takový vlastně young adult. O čem to je? Hele, nechci to tady moc rozebírat, protože bych chtěl z děje prozradit co nejmíň. Odehrává se to vlastně ve fiktivním světě. Může to být podle těch technologií, co tam mají, takový jako začátek 20. století. A máme tam dvě rasy. Lidi a arkanice. Což jsou jakoby kříženci lidí a zvířat, který dřív žili v míru, pak mezi nima proběhla nějaká válka, teďka jsou jakoby relativně tady ty dvě rasy oddělený, máme tam zeď, zdravíme Hru o trůny a úplně se nemusí. Máme tam samozřejmě skupiny lidí, kteří by chtěli zase jako vyvolat válku a kde si co si. A hlavním hrdinkou tady tohohle komiksu je právě tato černovlasá holčina, která patří mezi ty arkanice, je jakoby míšenka a za začátku toho komiksu se ocitá v zajetí v tom lidském světě. A má na sobě takový jako podivný symbol, takový podivný oko a my zjišťujeme, že je něčím unikátní. A že v sobě skrývá jakousi prastarou mocnou sílu. Věc vám k tomu fakt jako neřeknu. Netvora, když na ní tak jako koukáte, nebo když si budete číst, tak ona to píše ženská autorka Marjorie Liu, ale přišlo, že ona jako na to šla chytře a podívala se na to, co zrovna jako v současné době táhne, co ti malí mají, mladí teenagery jako mají rádi a to do toho komiksu naházela. Takže letí anime, že jo, manga generace je strašně silná, takže to celý má jako takový jako japonský reálie, postavy jsou vlastně Asiati, hlavní hrdinka má v sobě ukrytou moc, kterou nedokáže úplně ovládnout, takže tady jako je jasně jsou vlivy Naruta. Potom internet miluje kočky, takže kočky tady mají v tomhletom světě takové výsostné postavení, tak jako spíš prochází kolem, jsou sarkastické, jsou to takový jako by básníci, filozofové, takže jak se dneska prostě mladí prostě hýčkají kočičky a kočičky jsou nejlepší, tak podobně to funguje v tomhletom světě. A protože se v Americe strašně řeší, že jo, feminismu za postavení žen v komiksech, tak v tomhletom světě jsou prakticky jako skoro samý ženský postavy, všemu šéfují ženský a možná bych to klidně označil jako slovem matriarchát. Zrovna tady tohle to je něco, co mě ze začátku vadilo. V tom prvním sešitu jsem si říkal, ježiš, tady je to fakt tlačený hrozně na sílu. Ale ono to tady překvapivě dává smysl, protože brzo zjistíme, že ty ženský jsou vlastně nasáčkovaný akorát v organizaci jménem Kumea, což jsou náboženští fanatici a ty do svých řad nepřijímají chlapy. Což jako dává naprostý smysl a pak se tam začínají objevovat i jako chlapský postavy jako ke konci toho komiksu. Stejně z toho celkově jde cítit taková ta ženská síla, jo, stojí zatím vlastně kompletně ženský tým, jo, scénaristka a kreslířka. Kresba je taky jako naprosto fascinující a kreslí to Sana Takeda. A jde v tom zase vidět hrozně moc jako vlivů, jo. Je tam takový to mýtický Japonsko, ty arkanici jsou prostě různí tím míšenci, kříženci, takže tam jsou, jdou vidět postavy z japonského folkloru. Má to nádhernou architekturu, která je, kdy ten vlastně kresebný styl je ovlivněný art dekem. Ve chvíli, kdy oni tam prostě prochází těma městama, tak oni fakt jako prokreslují každou dlaždičku, každý ornamentík, s tím si dávají neuvěřitelně záležet. Co mi trošičku vadilo, tak v prvním sešitě kolem těch postav často byla taková jako bílá aura. Pokud jste četli Batmana s želvama ninjama od Tynina čtvrtýho, tak tam to bylo taky. Sem se mě to vůbec nehodilo a asi to naštěstí došlo i té kreslířce od toho druhého sešitu. Od toho spíš opouští. Ale nemůžu říct, že bych z té kresby byl úplně jako posazený na zadek, jo. Ona je fakt jako, je dobrá, krásně se na ní kouká, ale třeba panelování a takhle je furt takový jako relativně standardní. Není špatný, ale je fajn. A to je asi tak jako můj celkový dojem tady z toho komiksu, že z něho fakt jako nejsem odvařený a já vám asi úplně nedokážu vysvětlit proč. Protože on má objektivně jako
všechno, co by dobrý komiks měl mít, a objektivně tam ty věci fungují. Má to dobrý nebo dobře načrtnutý postavy, s kterýma se pracuje. Jo? Nejsou tam plochý charaktery. Postupně jako odhalujeme ten svět, poznáváme další postavy, máme tam nějaký jako politický machinace, náboženský machinace, objevujeme jednu záhadu za druhou, máme tam nějaký prostě tajemství v minulosti, ke kterému se to bude směřovat. Máme tam prostě kočky, které hláškují, máme to zajímavě nakreslený. Fakt jako je tady všechno, co šlape jak na drátkách, ale asi mi tady chybělo něco, u čeho bych si řekl, hele, ta Netvora je díky tomu prostě naprosto výjimečná. Jo? Ten komiks musím číst, je to strašně super. To se mi úplně nestalo. Jo? Mně přijde Netvora jako dobře odvedený řemeslo, který teda ze začátku v prvních dvou sešitech mi přišlo takový jako hrozně šablonovitý, že prostě hlavní hrdinka je v zajetí a probíjí se ven a zjišťuje, že má sílu. Říkal jsem si, ježiš, tohle už jsem viděl jako xkrát, moc se mi do toho dál nechce. Naštěstí pak, jak se tam začne víc jako řešit politika a víc odhalovat ten svět, tak je to zajímavější a začíná se to rozjíždět. Ale ten rozjezd je takový jako relativně pomalej. Jo, teď jsem trošku odbočil. A když se kouknu na jiný autorský série, tak třeba Saga si vás okamžitě získá prostě perfektně napsanýma postavama, který si zamilujete, který jsou lidský a chcete číst dál. Když si vezmu první knížku Skalpů, tak to mě prostě rozseká jako naprostou depresí s marem, klastama, prostě lávkou, kterou v komiksu normálně jako nevidím. Tohle to po všech stránkách funguje, ale ten svět není nějak jako úplně extra zajímavý, ta hlavní hrdinka není nějak jako extra zajímavá. Prostě je to takový ta směsice těch prvků, o kterých jsem mluvil, který už jsem prostě viděl jako v hromadě jiných děl a zatím to pro mě nemá takový ten punc té originality, abych řekl, hele, tohle je nejlepší komiks jako minulýho roku a dám tomu Eisnera. A možná je to i mým věkem, přece jenom jako podle poroty je to cílený na lidi kolem, já nevím, 14-17 let. Myslím si, že ti si to užijí jako maximálně. Pokud nemají moc načtený tady tyhle ty příběhy, tak z Netvory budou jako fakt brnět blahem. Já zatím tak jako krčím rameny, říkám, je to dobrý, ale nedostalo mě to do kolen a nevidím v tom takový ty superlativy, který tam vidí jiný. Ale není tam zároveň prostě nic, co bych tomu komiksu jako mohl takhle vytknout. Prostě objektivně tam všechno funguje. No. Takže to byly takové jako moje dojmy z Netvory. Dejte vědět, jak se vám líbila. Já budu rád, když mi dáte odběr, když mi dáte palčík, však to znáte, můžete mě podpořit na Patreonu. Budu se těšit zase u dalšího videa a komiksu zdar.